Ahoj, dneska jsem tady s hrou G.I. Joe, která je z roku 92. A je to neskutečný masakr. Já, když jsem k tomu poprvé přišel u automatu, tak jsem byl překvapený, jakou to má perfektní grafiku. A připadalo mi to úplně fotorealistický, co se týká třeba aspoň ty podlahy. Ale zajímavostí téhle hry je to, že je to vlastně 2D hra, i když vypadá jako 3D. Ale všechno je to složený z placek a roztahují se tak, aby to vypadalo a navozovalo ten 3D efekt. Já už to tady odpauznu. Tady teďka můžeme si chvíli nechat intro, který tady poběží. A kosí se tam hromady nepřátel. Hlava nehlava. A je to hra až pro 4 hráče na jednou. Já jsem to teda někdy pro 4, no možná někdy. Na nějakém automatu jsem to možná jednou zkusil. Ale hrál jsem to, ono to u nás bylo na automatu, který byl jenom pro 2, takže jsme to hráli maximálně ve 2. Ale už pro jednoho je to masakr jak blázen. A čím víc to hraje hráčů, tím je to sice trošku jednodušší, že víc se toho tam pokosí. Ale o to víc tam taky přijíždí nepřátel. To je neskutečný bordel, že člověk ani nevidí na tom obrazu, co se tam děje vlastně. No, hudba snad jede, vypadá, že jo. Já to asi brzo odmáčknu, nebo nech, ono to za chvíli skončí, takže můžeme chvíli počkat. No, tohle jsou záporáci. Bosáci samozřejmě, úplný blázni, rakety na zádech a podobně. Kde se vybrat? Nebo já už to odstartuju. To je taková prezentace. Můžu si vybrat ženskou, chlápka. Ze 4 postav vlastně, protože když se hraje pro 4, tak aby každý měl tu svoji. Asi vemu ženskou. Hrál jsem vždycky za ženskou. Tak si vemu i teďka. A tuhle hru teda rozhodně nedohraju. Protože jako ono by to teoreticky možná i šlo, kdybych to pořádně uměl, ale když se dostanu do třetího, tak budu rád. Ale nějaký zloduch. A samozřejmě my jako tým ho jdeme porazit. No a tady už jsem ve hře. Všimněte si ty podlahy parádní. A přitom to není 3D. No já teďka musím střílet, teď jsem si vzal R-ko, takže stačí, že budu držet a mám automatický střílení. Takže to je mnohem jednodušší, ale i když mě trefí, tak ho ztratím a pak musím střílet ručně. Všechno tady jde zničit skoro. A ty výbuchy a všechno, to je perfektní, tady můžu zničit tady tu věž, která mi spadne na hlavu. On občas v ní sedí nějaký nepřítel, takže spadne na držku, když tam je. Ale tady pro jednoho je tam toho tolik, že to ani nejde všechno sestřelit, co by člověk chtěl. No, tady mě chce přejet auto. No, může mě zastřelit něco, může mě to přejet, nebo když nerozstřelím třeba ty sudy nebo tady ty věže a tak, a potom do toho naběhnu, tak se o to přizabiju, třeba tady ty nádrže, kdybych nesestřelil a naboural do nich, tak mi to taky klepne. No tady nevím, jestli mám zabíjet lidičky, nebo mám zabíjet ty vrtulníky nahoře, nebo ničit v okolí. No tady málem jsem nestihl zabít tohle, bych se u něj přizabil. Dole mám životnost. Ono je to sice... Ještě po mně rakety střílí. Ono je to rozdělený, ta životnost, na hodně čárek, ale ve skutečnosti ubývají po 2. Mám takový pocit. Takže 3 rány a jsem mrtvej. No tady vyskákali. Tyhle nejdou zabít na jednu ránu, oni si nesou takový štít. Když do nich střelím, tak ten štít jim odlítne. A benzínky, moje nejoblíbenější věc ve všech hrách, jsou benzínky, když jdou zničit. Tady se krásně vybouchne a zamete ty lidi vepředu předtím. Tady ty parchanti jsou zlí, oni. Ale to je nějaká asi jednodušší obtížnost, oni vůbec nevystřelili. Vystřílejí takový lejstry. A tady už bude první boss. Ne, tak tady ještě ne. To už bych chtěl moc, že to bylo lehký. A když zmáčknu pravý tlačítko, tak hodíme kůhle raketu. Lidi se rozlítnou do všech stran. A těch raket mám samozřejmě omezený množství. A teď už tady bude bosák. Mám ještě 8 raket, tak to mám hodně. Ale pak mi dojdou. A tenhle boss je rozdělený na 2 vrtulníky. Nějaký 2 gymnazisti. Zkoušejí na mě machrovat, ale já se jim. Radši uhnu? Ne, dobrý. Můžu do něj střílet. Já jsem si to zase neskoušel předem, takže já už si to moc nepamatuju. Tak jsem vždycky střílel do toho horního. A on to mě chce zajet, musím uhnout. Tak ten už hoří. Tak ty by měl bouchnout.
A brík cípnul, dal mi nějaký rakety, hele, mám 9, takže tu na něj jednu hodím a tuhle svému, protože víc než 9 jich mít nemůžu. Tak, no a teďka bych ho měl normálně sejmout. A bude to v klidu. No. Ta se tady jedna vypadla a pokračuju dál. A když ji přeběhnu, jak ji taky seberu, tu raketu, nebo lékárničku, nebo jakoukoliv jinou věc. Si střelím pár letadel, oni sice, i kdyby na mě spadlo, tak mi nic neudělá, to je jenom takový mrtvolný pád. Ale za to můžou střílet a to už mě zabije. A tam jsou ty lidi v té kukani nahoře, a takhle sejmou a dolů po hlavě. Když se podíváte, tak všechno to, co tam na tom obrazuje, tak je 2D. Všechny lidičky, auta, bedny, všechno je placka. Ale jak se to roztahuje, animuje a všechno, tak to vypadá, že by to mělo být 3D, ale není. Tamhle vlevo leží dynamit, ten můžu rozstřelit, abych to tady do toho nemusel střílet takovou celou dobu. No to bouchne najednou. Trošku se mi tam zamet, tady hodím taky bombu, když tady mám dvě, si rovnou seberu, abych měl se maximum. Z těchto sudů většinou padají ty bomby. No, ta sakra, jsem to minul, ty letadla, co tam nalítávali, jsem neměl se střelit už zezadu. Trošku tady vyčistím lidičky. A benzínka a boom. Tak se mi to líbí, jak to zamete ty sudy. A zase tyhle ty laserouní, který se tady minule nepředvedli, já dneska taky nekoukám. A když ke mně, a další, a tyhle už se předvedou. Tyhle střílejí zase jiný laser, no. Tak jsem nechal benzínku. Když ke mně doběhne člověk, tak on vytáhne kudlu anebo mě prostě nějakým jiným způsobem praští. Takže ani člověka ke mně nesmím nechat dojít. Tady je dynamita, já to nestihám odbuchovat všechno. Benzínku jsem tam málem nechal. To je nějaký auto, to mi připadlo, že je vždycky nějak zaražený do země. No, tak to už jsem málem schytal, tady tu střelu velkou před celý obraz. A to převrátí, že jo, to... Prostě paráda. Tamhle ten zádu zkouší něco, ale já sejmu. Dvě benzínky, no tak to. Odbouchnu rychle, se dám trochu místa. No, to mám spadlo na hlavu. Tady ty letadla, co tady parkujou, ty jdou krásně a rychle se střely. Ty nemají skoro žádnou výdrž a granát mě trefil. No a teď už musím ručně střílet. Jenže jak je tady hromada lidí, tak přesně jak se ukázalo, tak já jsem se nevěnoval lidem. Mě ty letadla nic nedělají, jenom hezky bouchají. Jsem se nevěnoval lidem a spadlo, stalo se to, že mě zabili. Dvojdynamity, tady dynamit, tamhle dynamit, benzínky všude, nestíhám. Chce to dalšího hráče, aby si každý bral aspoň půl obrazovky. Tohle už jsem měl dávno odpálit, z toho bylo nějaký bonusy, jo. Seberu, no, tyhle většinou zajíždějí, zezadu člověk nečeká, že to přijede. A když je na kraji obrazu, tak ho to přejede. A tady už bude bosák. Ani jsem si nevšiml, když se změnila ta silnice. Tato právě, tenhle ten beton nebo asfalt mi připadá úplně parádní. Jak se to hejbe. Šilený bosák s raketama na zádech. Tady teďka jako dělají, jako že nic nedělají. Oni možná taky nic nedělají, no a za chvíli by se rozlezli. No teď on tady pošle tyhle parchanty na mě. Můžu si to vzít, mám jich 8, takže 9. Za chvíli se ukáže, přijde si to se mnou vyřídit, jenže já ho vyklepnu, takže se zdrhne. Ale, hele, lékárnička se hodí. A je docela nebezpečný. Nebo, no tak jako, trošku. A je dobrý tady občas hodit nějakou bombu. Abych je tady vyčistil. Protože on vlastně skoro nemá žádnou životnost. Vlastně umírá jenom tím, kdybych do něj vůbec nestřílel a jenom zabíjel ty ostatní lidi, tak on stejně za chvíli bude zraněný, teď hodí naváděčky. By byl zraněný a stejně bych ho rychle dostal. Takže kdybych do něj tady celou dobu střílel, tak to vlastně nemá moc smysl. Ale něco se bude dít nějaký s tím. A ty naváděčky fungují tak, že on vystřelí a v tu chvíli, co vystřelil, tak už jsou zaměřený. Takže stačí jenom popojit dál, abych nebyl tam, kde jsem stál, když on vystřelil. A jsem v bezpečí. Či hodím bombu, ono to smete, tak. Takže to není tak, že by lítali pořád za mnou ty naváděcí střely jeho. Tak ty si vystřelil lasery, ježiš, tady vás je nějak hodně za míst, tak. Mrtvoli všude lítaj. Ještě jednou.
tady můžu možná trošku plejtvat těma bombama, protože... Já už je plním. Protože v dalším levelu to vystřelilo na obraz. Je těch bomb dost. Ale pak člověk, když si řekne, mám hodně bomb, můžu plejtvat, tak nejednou zjistí, že jich má nula. Takže radši šetřit. Tady můžu odpalovat celý tyhle mosty, kromě tohohle prvního. Mňau, no, tak to nebylo moc nebezpečný a stejně jsem to schytal. Tohle bych mohl odpálit, kdybych do toho dostatečně dlouho střílel. A ono, jak to spadne, tak to zamete všechny tady ty nepřátelé, co jsou nahoře. Dejte mi automatiku. Ty oni mi dali samý bomby jenom. Jo, já už mám automatiku, dobrý. Mám bomb 9 samozřejmě. No, takže tady tu plašinu můžu odbouchnout. Spadne, zamete je. To nebylo. No, musím používat ty bomby. Nemůžu tady machlovat bez toho. Tohle. Bude to schodit? Myslím, že jo. Jo. Už tam žhavili lasery, ale nevyšlo jim to. Já jsem ho netrefil. To je jak Robocop, když byl poškozený. Obstřílel kolem hlavy. A... Jo, všichni se připravovali, ale podlaha jim spadla pod nohama. Tak to jsem měl zůstat vpravo. Zase musím mačkat ručně. Člověk je tak zvyklý, že si jenom tak drží, ono to střílí a najednou musí něco dělat. Tady z těch nedostanu automatiku. Jau, no. Tak, už jsem přišel o život. No, tohle musím hodit bombu. No to sice nespadlo, aspoň to zabilo ty lidi. Ty, ono to nespadlo, automatika, dobrý. Bomba, dobrý, tohle opálím. Tak tady, onem rychle pozbírat bomby, mám jich málo, že jo? Já mám 8, ale... Furt žiju v nějakým pocitu nedostatku. A tady bude boss. Ženská boss. Tady je zajímavý, že se vůbec nemusí střílet do toho bose. Protože on po mně bude pálit a posílat různý nepřátelé. Ale řídí ženská, takže potom... Hele, ona je to rozbitá grafika, no to je škoda. Tady má být normálně podlaha. Ne. No, tak do mě naboural, no. Takže ta ženská nabourá s tím obrovským robotem, nebo co to je s tou lodí. A rozseká to sama. A já, a nejen já, jsme vždycky stříleli do toho bose, chtěli jsme ho zničit a pět zbytečný. O to víc jsme tady právě umírali, když jsme se nestarali jenom o přežití. No ale tohle je teda škoda, že je to tady rozpadlý, protože já jsem si stáhnul nejnovější emulátor. Je zajímavý, že doufám, že se mi to teda ještě nesekne, protože ve starém emulátoru, který měl verzi 81, to běželo v pohodě. Žádný chyby a dalo se to normálně dohrát. Potom v novějším emulátoru, který měl číslo 125, tak už se to dohrát nedalo a tady po tom levelu, nebo možná ještě dřív, se to seklo. No a tak jsem si říkal, takže stáhnu si nejnovější emulátor, všechno bude fungovat, už to bude vyladěný. Ono prdlajs, no, tak doufám, že se to aspoň nesekne. No a teďka ona nabourá, no a tady vůbec není vidět, do čeho nabourala. A teď už ji musím zabít. Teďka vyleze. Už do ní musím střílet, aspoň mám ten dojem. Bude střílet kulometama, pak vyleze, půjde na to ručně. Zase zaleze, protože zjistí, že se neumí trefit. Tak. A už bliká. Au, ono mě to dostalo. No ne, to ne, teď už bylo po ní. Já se nebudu připojovat, protože... Dám si to ještě jednou. Znovu hezky poctivě od začátku. No takže ve druhém nebo ve třetím levelu, třetí boss to byl. První, druhý, třetí, jo. Takže dám si to znovu. Vemu si teda jinýho vojáka, třeba tohohle plešouna. Abych si to taky vyzkoušel za někoho jinýho.
odmáčknu demo a jdem na to. Ten má samozřejmě jiný pokřik, jiný zaměřovač, aby se poznal, když se hraje pro víc hráčů, aspoň ten zaměřovač, protože jak říkám, to je takový mazec, že tam člověk nevidí nic. By taky chtělo někdy vyzkoušet a nahrát takový let's play ve čtyřech tohleto, protože to je bordel. Ale ty trubky jsou super. Nahoře běží lidičky a chtějí mě odpálit, jenže já odpálím tu trubku pod nohama. Hihi, a popadaj. Tady ty nahoře bych mohl takhle pokosit, ale... Tady prostě nemám dostatek nábojů, abych všechno zničil. Ty výbuchy. V té době to bylo úplně boží. To všechno vybuchuje. O, a hoří. A ještě tady ty jenom vybuchujou, jo, tady ty nádrže, ale občas je tam vzadu taková větší. A tu jsem vybuchoval, teda tu jsem odbuchoval, ničil jenom kvůli tomu, abych viděl, jak vybouchne a hoří. Protože tohle jenom vybouchne a nic. A tam ta vybouchne, tamhle ta. A hoří. A čoudí, smrdí. Teďka, jak je to vidět, to je perfekt. Tuhle si taky musím odbouchnout, abych to tady zasmrdil pořádně. Trubky, ty hezky odjedou. Sakra. Pod nepřítelem můžu mu sestřelit ty rakety, takže je to dobrý. Tady to taky pěkně bude. Čoudit. No to je hulba. Trubky tam nemůžu nechat. Tak. Si potom můžeme ukázat, já to potom pauznu. Budu někde u trubek. Nebo někde u něčeho, ale benzínka. To zamete to auto, nebo to převrátí úplně. To jsou tyhle ty laseráci. Mám asi nějakou ne úplně nejtěžší obtížnost, že oni nestřílejí. To pořádně rozsekám, ať to tady hulí. Vysadí celou armádu, pokosím trošku. Některý ty žlutý střely jdou se střelit, ale tohle zrovna není ten typ, tenhle šišatý. To musí být jako jiný typ. Takže první boss. Já si chci všimnout, jak se změní ta podlaha v ten asfalt. To bude až za tím bossem. Předchozí hře jsem si toho nevšiml, takže teď musím dát pozor. Typický postoj, který je známý z Fortniteu a všichni si mysleli, že to bylo vynalezeno až teď. Přitom ono v roce 92 už to bylo ve hrách. Tak ty bouchneš a nepřistávej, nemá to smysl. Já mám malo raket. Tam radši v prostředku stát nebudu, i když bych mohl. Si myslím, že by to šlo. Ale radši nebudu riskovat, tady ho rozložím na součástky, tak. Atleti skončili. A teď se změní podlaha. Už se mění. Jo. Tak ty budeš sedět ve věži a pojď dolů. A po hlavě. A na toho tam nechám, tak dolů. Ono to prostě v jednom hráči nejde všechno sestřelit. Jakmile se na něco zaměřím, že si chci jen tak odprásknout pro srandu, tak už je tam moc lidí, jo. Už je to nebezpečné. Granát. Sestřelím ve vzduchu. Dynamit tady odpálím, tak všichni odlítnou hezky. To je střela přes půl obrazu. Nějak moc házej ty granáty. Tady jsem vždycky sestřoval ty letadla, co letěly ode mě dál, jako dopředu. Teď se vracej. Teď na to vůbec nemám čas. Jsem rád, že jsem rád. Benzínka. Sudy odpálí, tak. Robota, ustřelím mu hlavu nebo ruku, nebo co mu to upadlo. Benzínku jsem nechal naživu. Sakra, té škody. Pár raket, když už je tady mám. No, teď si člověk říká, tady furt padají nějaký, který můžu sbírat, tak můžu házet. No, za chvíli nemá nic. Hele, já jsem netrefil tu benzínku, jak je to možný? Hele, velká nádrž, která bude čudit. Cože? Ten mě odbouchnu, chtěl si mě. Laser. Seberu to nohama, dobrý. Ty si jeď, jsi moc rozjetej. Mě málem chtěl bodnout. Musím to tady vyčistit trošku. Nějakou tou bombou. Trochu
vyčistím ty zaparkovaný letadla. No, hned je tam místa. Tady ty bedny mi něco dají. Sudy mi rozhodně něco dají. Ještě to stihnu pozbírat. Lasery. Ono, když hodím tu bombu, tak to zamete i ty nepřátelské střely, takže jau. Tak to nebylo vidět. Přes ty výbuchy to vidět nebylo. Je tady trošku škoda, že když nemám tu automatiku, to automatické střílení, a hodím raketu do nějakých beden nebo sudů, tak z toho vypadá třeba 5x automatické střílení. Z toho by vypadlo třeba 2x a zbytek bomby. Ale když se hraje ve více hráčů, tak to je zase lepší. Třeba když dám do strany, tak je vidět, jakou mám zbraň velkou. Já se tady běhám a nezabijím. Laseráci. 9 a maximum, takže až tam nějaká spadne, můžu házet. Asi budu házet dřív. Už. Doplním do maxima. No, tak jsem to udělal obráceně. Nejdřív jsem ji sebral a pak jsem ji hodil. Tak teď. Tak já si do tebe střelím trošku, abys neřekl, že tě úplně ignoruju. Jo, ten stín znamená, že nahoře, nad tím, je nějaká výsadková loď a on sem pouští tyhle nepřátele přímo přede mě. Hodím obu. A teď se sem přiblížil teprve a sejmul jsem ho. No hele, už bys mohl umřít, ne? Už seš tady nějak dlouho. 9 bomb, hodím. Mrtvej. No, to odpálilo. No, nepřítele. Tak, poleď ke mně. No, on neletí, on jenom umře. Někdy letí proti obrazu, jako v prvním hraní, co jsem hrál. A někdy jenom takhle zhebne a nic. Tak, teďka tady nesmím zase blbě chcípnout. Kdyby mi nic neměli udělat, když přiletějí blíž. To bych mohl odpálit, to spadne. Tak, a zameté to. I když logicky by jim to nemělo nic udělat, oni mají vrtule na hlavě. Ale přesto je to smeté. A je to taková dobrá věc, která se proti ním dá použít. Že to pomůže v tom hraní. Bude jednodušší to takhle. Tak dobře. Odpálit rovnou. Tady taky. Tady taky. Tohle to spadne celý. Tak, ani se tam nestihli objevit. Co ty tam se tam připravuje, že bude střílet a nic? Tohle to. Opadejte. Kdybych je tam nechal, tak vylezou a bude to těžký. Lepší celý to složit. To bude. Ne, tady ještě nejsou. To tam nechám. Radši budu střílet do toho, co mě tady zabíjí. Vás tady trošku moc. Tak tady už tady bude dobrý a teď to spadne. Oni to přežili. Uf, dostal jsem se mezi ně, takže mě nestihli klofnout. A tady bude ještě víc. A už mají nažavený lasery. Jo, já jsem myslel, že to dám, že to jenom se střelil, měl jsem hodit bombu. A teď se mi to vymstilo tím, že nemám automatiku. Co tady mačkat? Dejte mi automatiku na bose. No to je dobrý. Já jsem tady bez toho. No tohle mě teda vadí, tohle to, že tady je rozbitá grafika. Nevím proč nejnovější verzi to nedokážou opravit. Jsem myslel, že to stihnu. To je taky zajímavé, všechny ty stíhačky proletějí a jenom ta prostřední letí prostředkem, otočí se.
a začne střílet. Tady ten je nebezpečný, červený. Granáty se střelím, je v pohodě. Já si vemu radši jednu stranu. Já ho netrefím. Dejte mi tu automatiku, sakra. Oni mi dají bombu. Tak, velký nepřítel po mně střílí koule. A konečně automatika. No už to můžu krájet pořádně. Mám 9 bomb. Tady ty malí červíci, co tady vylejzají. Ty malí asi nic nedělají, ty jenom ke mně přijedou a nabourají do mě. Ale ten červený se občas zastaví a vystřelí laser. Takže ho k tomu ani nenechám, aby to provedl. Mám 9 bomb, můžu jednu hodit někam. Kam bych ji hodil? Sami třeba hodím jen tak. Jsem to nesebral, ale mi to zmizelo, sakra. Pryč, pryč, pryč. Ale už to bouchá, no ale on do mě zase najel, sakra. Teď nabourá. On je to taky udělaný proto, možná kdybych do něj furt pálil, ale já nevím, jako ta rychlost toho jeho chcípnutí nebo nabourání, myslím, že to nemá vliv. Možná by to bylo třeba trošku rychlejší, ale pochybuju. On je to taky udělaný takhle, protože na tom automatu, aby někdo, kdo by do něj vůbec nestřílel, tak by potom u toho automatu hrál celý den. A jenom by tady pobíhal. Tak proto je to udělané tak, že ty bossové se často ničejí sami vlastně. A nebo je to furt těžší a těžší, aby to toho hráče zabilo. Aby se to nezaseklo. Tak jdeme do dalšího. To je myslím džungle. Mise 2. Zase krátký demíčko, můžu odmačkat. To je jenom složený z obrázků. Tohle je boss, konečnej. Tady můžu kácet stromy. Oni na tom visejí ninjové, nebo kdo? No, lezou z toho a když já to pokácím, tak oni umřou, já jsem to nestihl. Já nemám automatiku, to se nedá. Dejte mi něco, nějaký sudy, nebo bedny, nebo tak něco. No, buď jsem narazil do toho kořene toho stromu, a nebo mě tam něco kuchlo. Jsou výsadkový auta, který vysazují za jízdy lidi. Tamhle vzadu je vidět ten boss, ke kterému se blížím. Já se k němu asi takhle tímhle způsobem nedostanu. Kurňa, dejte mi tu automatiku. A tady je, automatika. Mám jí, dobrý, máme nomeťáci. Chráněný zástupem vojáků se štíty. On měl se probot. Sakra, už jsem to měl vymyšlený, jau, a tyhle mě dodělali. Úplně mrtvo. No, takže já se tam zase znova. Ještě bych se chtěl dostat tady k tomu. Tohohle hlavního už bych asi nezabil. To je trochu těžký, i když dá se samozřejmě naučit. A pak je ještě jeden level, ten je myslím ve vodě. Něco si tam pamatuju, minimálně ten boss je ve vodě. Nebo je to vevnitř. Jo, to je v tom, v takový jeskyni. A prostě je to pořád těžší a těžší. Takže já si vemu třeba Snakea. A tam je potom boss v jeskyni. A tam, jestli jsem se dostal jednou, dvakrát, třikrát, to je moc. A pak se myslím bojuje na tý jedný vznášející se základně, která je ukázaná na začátku v intru. Tak tady mám zase hranaty, zaměřovač. Modrý. Dvojstřely. Výbuch, jak to všechno vybuchuje. Prostě jako i předchůdce Just Cause. Bych chtěl zpracovat dneska. Právě s výbuchama z Just Cause 3. Ne z Just Cause 4. Ale strojky, tam jsou pořádný výbuchy. Ve 4 jsou pěkně ošklivý teda.
Jenže dneska takováhle hra nevznikne, jo, prostě jenom běhat a střílet. Dneska musí k tomu být aspoň stupidní příběh. Takže takovou hru asi budu muset nakonec udělat já, no. Když to jinak nejde. A hrát si taky sám asi, že dneska, nevím, jestli by tohle někdo hrál. Přitom je to super. Tady takových nádrží, to bych krásně odkosil všechno. No, když se v tomhle soutěží na skóre, tady bude benzínka, jo. Teprve teď se objevila. Jinak by to nestíhalo. Když se soutěží na skóre, tak tohle jde hrát pořád dokola. Když se člověk překonává s někým. A kdyby se připojil, tak ho to přestane za 5 minut bavit a už to nikdy nezapne. Proto ty automaty měly takový úspěch. Kdyby ty automaty byly zadarmo, tak by to nikdo nehrál. By to zkusili jednou, dvakrát, ty lidi. A konec. Když jsem se neprohlíd, když běhám do stran, nemám vidět zbraně, jako tam ten měl. Tak teďka zkusím stát schválně mezi těma střelama. Až tam bude k tomu čas, já jsem měl střílet tady nahoru. Nechci zajet, to známe. Tak ty si lehni. No to nestihnu. Dobrý, ty budu stát tady. No a jde to. A bude to ještě rychlejší. Ani nestih vzlítnout. Něco tady poletí, já to sejmu. No dneska se ty hry snaží tvářit jako nelineární. Ale mnohdy to vůbec není pravda, jenom se tak tvářejí. Jako třeba Max Payne 3. To je čistě jenom, že jdete, zabijete všechny a jdete zase dál, zabijete všechny. A takhle je to celá hra. Nedá se nikam odbočit, nic udělat. A přesto taková hra dostane 9 z 10 bodů. Kdyby dneska udělal někdo něco takovýhleho, tak samozřejmě je to, jau, málem jau teda, je to lineární. Tady jdu prostě jenom rovně, nikam nemůžu uhnout. Ale nikdo neříká, že můžeš tam dělat co chceš, má to kdo ví, jaký příběh a tak. Prostě řežba. Ale když to někdo nakecá po hře, která to stejně nemá, tak jsou všichni spokojení. Sakra, tady je. Ona do ní stačí jedna rána, ale prostě těch kulek je málo. Bomba to vyčistí. Jak ty roboti vždycky se rozpadnou na kousíčky. Devět bomb, já to musím začít házet někam. Teď sudy, když je odbouknu, tak z toho mám hromadu věcí. Ta benzínka, že nevybuchla, no proto. Kdybyste mohli spadnout tak hezky. No zase mě to málem stálo život. Ten tady žhavý laser. Co mě stih trefit. Ty si projeď. Zase žhavý. Jau, mě trefila kulka. No, já teď potřebuji nějaký bedny nebo sudy. Tam hodím bombu a tě klid. No a teď mi ty bedny nebo sudy nedají. Sakra. To není dobrý. Hodil tu bombu moc před sebe. Takže to nikoho nezametlo. Bedny. Hodím tam bombu. Dáme taky. A sudy. Tak, teď mi toho napadalo. Teď můžu trefit dynamit. Druhý dynamit. Jedna benzínka, druhá benzínka. Hodím bombu, třetí benzínka, čtvrtá. Ona to není sice asi benzínka, jo, jenom to tak vypadá, to bude spíš nějaký hangár. A ještě tak hezky bouchá, tak já tomu říkám benzínka. Jo, hele, tam jde ještě jedno. Tak, rozsekanej na kousky. Raketák.
toho sejmu, ženská tu sejmu a v džungli zebnu. Jako vždy. Jenže já jsem předtím neměl automatiku, ono to dělá hodně. Rozdíl, jestli jenom držet nebo mačkat jak blázen, to je velký rozdíl. Mám 9, tak pole, shodím bombu. Hodím ji teď, než mi to zmizí. Sice jsem ho netrefil, nebo... Protože když hodím bombu, tak ono to vždycky odpálí. No vždycky ne, teďka to odpálilo, namele si držku. Jau, to byla šikmá střela. Mě zastaví v prostřed obrazu, abych nic neviděl. No, tak tady těžko budu dostávat automatiku. Nějaký člověk mi tady musí pustit. Hodí bombu. Nic. Teď nahoře výsadková loď. To sem bude házet tady ty človíčky. Jau. Granát, jo, jsem se nevšiml ani. Tady ty gymnasti, ty vado. Rakety, hele, automatika je tam. Hodím bombu, musí automatiku. Kde, když jsem ji tady viděl? Tady nemám. To je zlý? Mám se dodělat takhle ručně. Už je tu hej? Není. Tak já mu trochu pomůžu. Ono, když totiž tady vystřílím úplně všechny... Hele, konečně. Tak pak ho stejně musím, asi jsem už tak, už jsem to dostřílel všechno. Už zase nemám automatiku, tak teď musím ručně do něj. Hodím bombu. Už by ho mohlo vyřídit, ne? Ten prostě sám neumře. Je sice úplně načatej, ale doklepnout ho musím. No, poslední život. Se nedostanu ani do džungle. Já jsem si jen tak cvičně trefoval do toho plechu, protože to nemá žádný význam. Automatiku, ne bomby. Tak, ono je to nezametlo. Vylezli v nějaký jiný interval, než měli. No, oni mi tu automatiku nedají prostě. To odbouchnu bombou. Konečně. Klídeček. Konečně mám klid. Hodím bombu rovnou. No, kolikrát přes ty výbuchy člověk ani nevidí střely, nepřátelský. Když se člověk tak rozbombí, tak neví, kdy má přestat. Tohle spadne hezky samo. Tak. To je výtah, hodně vysoký, teda musím říct. Furt jedu nahoru. Sakra, to jsem minul, jsem už měl dávno střílet do tohohle. No, a ty jsem to zvládl. No, tady ty nemám rád. Je pěkný, že když ho jenom poškodím, tak on začne čudit, hořet. Sakra, jsem omylem vystřelil bombu. A když střelím dáme do zádu, tak to nic neudělá. Radši jsem hodil bombu, aby se mi to nevymstilo. No, začne hořet a padat. Teď jsem si hodil bombu, ale to mě zachránilo. A kdybych ji nehodil, tak už jsem provrtaný. Protože to sejmuje všechny ty nepřátelské střely. I když to nesložilo tu plošinu. Já jsem to nedořekl, že když střílím do toho letadla, ono začne hořet a spadne samo na zem. Nebo tady žádná zem není, tak spadne dolů. Ale nebo ho můžu úplně rozstřílet na kousky. Takže to není, že bych ho jenom poškodil, on by začal hořet, ale prostě se zřítí. Tak, takže tyhle jenom proletí a tenhle v prostředku, hele, začne střílet. Otočí to vzhůru nohama a prokosí. Prostě takhle někdo vymýšlí, že je to takhle vymakaný. Přitom by mohl letět úplně normálně, ale ne, někdo si řekne, takže tady toho pošlu. Tady ty všechny pošlu normálně, ale tenhle to veme z hůru nohama. Kulometem to prokropí v prostředku. Že by to mohl klidně vzít normálně. Ne z hůru nohama.
jsou takové maličkosti, kterých si nikdo nevšimne. Ale dělají tu hru bohatší. Tady i kdybych chtěl do něj střílet do toho letadla nebo co to je, tak prostě nemám kdy. Leda, že bych nestřílel do nich. Už nemusím si brát bomby. Už jich mám dost. Tak hodím bombu, teď si vemu, bylo zadarmo. Vždycky vystrčí kebuli a já už ho můžu sejmout. Když jsem dostatečně rychlý, ale můžu hodit bombu, jak ji hodím sem. Netrefím vůbec nic, ani toho malýho špunta. Končel. Sakra, jak se tady množí. Já to tam zametu. Jsou tyhle ty letci svrtulí na hlavě, tak. Narve to sem. Vždycky vykvete. No moc se nesmí. A i nemusím vůbec říct, já to schválně nebudu. Jenom až tam bude. Tak teď už tady je. Ona dokonce chcípne sama. Schválně nebudu střílet. Jo, zaleze. A ne. Dobrý. Jedna kulka. Nějaký docházejí náboje. Jo, rozprašovač na mě zkouší. Tak už by mohla umřít, ne? Musíte se začít střílet. To se mi nelíbí. No, a umře sama. Jak říkám, obrana proti tomu, aby tady člověk nestál celý den. Což samozřejmě u počítače nevadí, ale u automatu, kde ostatní by do toho mohli dávat prachy. Tohle je ta letoucí základna, na kterou já už se nedostanu. Automatu by měli utrácet prachy a ne, aby si tam nějaký člověk stál celý den. Ale jsou i takové hry, které mají nějakou nedokonalost, kde se právě dá udělat to, že ten člověk tam, když to využije, tak bude hrát celý den. Nebo tam běhat někde do kolečka, nebo dělat nějakou věc, že ta hra nebude pokračovat dál. A nebo bude tak lehká, díky tomu, že bude pokračovat pořád znova dokola a nikoho tam nepustí hrát. Takovým lidem se ty automaty vždycky vypínaly a resetovaly. Nechte mě, já nesmím přijít v automatiku. Dobře, tady pokosím nějaký strom. Já věděl, že vysadil člověka. Vysadí člověka, ale přes ty výbuchy to prostě není vidět. No tak tohle teda jako... Tak jsme si v háji. Musím používat ty bomby. No tak teď nevidím vůbec nic. Stromy napadaný všude, tady jsou plameňáci. Za chvíli mi dojdou bomby a to bude úplná smrt. Automatika, bomba, všichni mrtví? Dobrý. Ty nahoře mě tam rozčilujou, oni budou házet rakety. Musím postřílet. Tyhle budou střílet? Ne. Jau, tak to nešlo. Střela přes celý obraz, tohle ještě zametu. Tohle zametu, dejte mi automatiku, dobrý. No to už nestihnu pokácet. Tam jsou nějaký bedny, to chci. Nechte mě naživu. Když si to vemu, takových mrtvol proti jednomu člověku. Není moc... jako... výhodný. Ne, au. Ne. Tamhle už by byl boss a ten by mě teprve zabil. No tak ještě máme na vyzkoušení jednu postavu. A to je ten chlápek první, ne? Mám dojem, že jo. Duke, tohle jsme měli ženskou plešouna, takže Duka. Žlutej vypadá, že by byl žlutej. Odmačkám. Žlutej zaměřováč. No jo, nějaký žluto-zelený. Sudy jsem si vůbec nevzal. Hodím tam bombu, ať to tady trochu se je vyčištěný. Tady to zametu ještě dřív, než tam vlezou. Vlezou oni, už tam lezli na ty trubky.
A nejlepší taky je, že když člověk hraje pro jednoho, tak už se to naučí. Tady něco jede, tam něco střílí. A když najednou hraje pro víc hráčů, tak najednou tam, kde nic nejelo, tam něco jede. Tam, kde nic nestřílelo, tam něco střílí. To spadlo na hlavu, ta věž. Tak je tady třeba zajímavý, že jak oni se schovávají za těma pytlema, tak je to taková barikáda. A když ta barikáda je v prostředku, že já bych do ní mohl nabourat, tak i když zatím není žádný člověk a i když já to nechám naživu, neroztřelím tady tu třeba prostředku, tak ona vybouchne sama, se rozložila. Rozložila se teď. To nebylo tím, že vybouchly ty trubky, tady se taky rozloží. Samo se to rozloží, abych o to nemohl zakopnout. Což je takový milý, že mi to usnadňuje tu hru, abych nezakop. Když všechno ostatní, o co zakopnu, tak to mě zabije. Nebo zraní mě to, sebere mi to jeden život. Jednu životnost teda. Ne, kulka. Granát. Tak ty granáty, jak letí takhle pomalinku, nenápadně, vypadá to, že to nic nedělá. Ale když to letí zrovna v tu chvíli, kdy to člověk nechce, neznám chvíli, kdyby to člověk chtěl, ale dobře, tak to dokáže ohrozit. Se tady množíte, já se tady trochu pokosím. Tak gymnasti jsou tady. Fuj, ale mě to ožehlo. Tak teďka to asi zkusím s tím zrychleným módem. To znamená stát mezi těma střelama v prostředku, ty chcípni. Si vemu. Tak, ale já nemůžu stát takhle. Musím stát trošku sem, ale a furt abych ho trefoval. No je to... pohodička. Útočí ze zhora. Ještě vejš, nebo kde? Tady jsem to měl vždycky nějak vyměřený, ale... už jsem to dlouho nehrál. Tak přesně v prostředku asi. Stavby na konci, teď už musím zase dolů. Ty sudy mi dají nějaký bomby. A člověk poběží, no, popadá, prostě poletí hlavou dolů, to se mi líbí. To podkosím. No, já se tady kochám, jak padají po hlavě na beton a málem umírám. Zdravím Honzi se do chatu. Já už to tady kosím po čtvrtý. Jedu čtvrtou hru. A ta džungle je pro mě smrtelná. Tam je to prostě zlý. Teď by se tady měly objevit i moje benzínky, což vlastně nejsou benzínky, ale hangáry. A ono, jak i tak to bylo náročné na tu dobu, tak teď je vidět, že vzadu není žádná budova, nic. A jak se to tam začne objevovat, doskakovat. Aby to vůbec stíhalo. To musím zamíst zase tady tím ještě. Je tady moc, tak. A teď se objeví vlevo. Objev se. No, a je tady. Jak normálně dneska by to samozřejmě bylo vidět až kdo ví kam dozadu. Zaparkovaný auta sejmu, tady ty laseráky, jsem si dává bacha, oni vždycky dvakrát nažavějí a pak teprve vystřelejí. Já myslím, že na těžší obtížnost buď nežavějí vůbec, anebo mínkrát. A pak ještě běžejí a když ke mně doběhnou, tak mě kuchnou. Tyhle ty roboti se tady rozložejí na kousky. Je pěkný zase, když poškodím to auto, co tam stojí, tak začne hořet. Parádně tam čují. Zase hodíme bombu. Jej, to byl těsný. Tak hlavně, že jsem trefil laseráka. Protože tady v těch věžích, tamhle někdo je. Zase poletí hlavou dolů. Takže v týhle odbouknu a teď... prásk. To je výbuch, jak zamete vždycky celou ulici, to je paráda. Letadla, jak padají. Hele, další ve věži a dolů prásk. Kdyby tam měl rybník, ten by se zaplaval dobře. Tak já jsem sice trefil dynamit, ale stejně to tady všechno odprásknu. Tank, zametu ho, no to není tank, je spíš nějaký auto s dělem, strojdělem. Ale to... jau, mě zajel, sakra. Hlavně, že jsem o tom mluvil.
když člověk neví, že zezadu vyjedou, ale naštěstí nejedou prostředkem, jo, to by byl trochu nesmysl, ale ze strany, takže musí si člověk dát pozor. Nějak ti to jde? No, moc mi to nejde, uvidíš za chvíli. Tady to je první level, tak to je jednoduchý. Ale druhý level taky jde a ten třetí, pokud to počítám, třetí tím myslím džungli, což je druhá mise teprve, ale už třetí boss mrtvej, tak tam už je to horší. Tam by se hodilo právě to hrát ve dvou hráčích minimálně, protože i když je to těžší ve dvou hráčích, hele, nekarnička, tak ježíš, on je sejmul laser poprvý dneska. Tak i když je to, nechte mě, ne, navádička, hodím bombu. Tak i když je to ve dvou těžší, tak pořád ty dva toho se střelejí mnohem víc než ten jeden hráč, takže je to trošku výhodnější. Se můžou tak trochu krejt. Gymnazistu jsem sejmul. Hodím bombu, ono to složí, tak dobrý. Můžu do něj tady ještě střílet, abych mu trošku ubral. Když, jak říkám, ono to zraňuje, i když do něj nestřílím. Ale když do něj střílím, tak to samozřejmě pomáhá. Sakra, jsem hodil bombu mimo. Mám jich 9, dobrý, hodím teď. Seberu, abych měl 9. Zametu všechny lidičky, ne, málem jsem do toho vlít. Navádička, oni lítají takovým krouživým stylem, že člověk, když je tady v zápalu boje a neví, kdy to, wow, neví, kdy to vystřelil, tak je těžký odhadnout, kam oni míří. No sakra. Už by mohl být mrtvej, protože už tady moc střílí navádičky, je to dobrý. Tak, umře nebo vylítne? Umře. Budeš hrát taky GTA 3, hodně mě bavila. No, GTA 3 už jsem dohrál, takže to už hrát nebudu, ale určitě jiný GTAčko si dám taky. Nějaký další díly. Takže, ale to bude určitě trvat, nebo tady to GTAčko jsem hrál nějakých 16 dílů, nebo něco nějak tak. No a další GTAčka budou určitě delší. Takže to bych musel prokládat něčím jiným, jak bych se z toho zbláznil, kdybych hrál jenom GTAčko. Nějakých, já nevím, jak dlouho se to dá hrát. I když ten hlavní příběh asi nebude tak úplně strašně dlouhý, takže by se to dalo. Mě baví snímat. Správný slovo je snímat, ne sejmávat. Tak zničit ty plošiny vždycky, jak jim to upadne pod nohama a oni umřou. To je parádní. Jenže pro jednoho je to právě těžký, že se tady musím soustředit na tuhle jednu plošinu, kterou chci odpálit. A když jsou tam nepřátelé jiní, tak já to nestíhám. Třeba jako tady tu. Jenže tuhle jsem sestřelil zbytečně, protože pod ní nic není. Nebo na ní. A ty budou ještě další. Radši připravím, ale ty otravu tady ty všichni. Au. No, jeden život. To není dobrý. Tady tu, to budu muset hodit bombu. Protože nemám automatiku a bestino a druhá, tak tady budu muset hodit bombu. Tady na žavíno. Tak, doberu bomby, tady to zametu, spadnou, dobrý. To bylo nebezpečný, ale dobrý. Oni mě napíchli ty rakety, ty letadla, to jsem nevěděl, že jde. No, a ta ženská s rozbitou podlahou. To mi furt nejde do hlavy, proč je to tady rozbitý. Tak když se tady takhle hezky nastavím, tak oni všichni pochcípají. Teď se mi to krásně povedlo. Tak, tady tu prostřední stíhačku nesmím nechat doletět. Dobrý, automatiku mám, nemusím mačkat tak blázen. Taky víc střílejí ty nepřátelé, když se to projít z hráčů, takže třeba ty rakety, co tam lítají, no tohle, já mám poslední život, já umřu, já skončím. Tady ty, co teďka jsem zabil, jak střílejí ty rakety, tak normálně je nestřílejí. Většinou. Tak to bylo rychlý.
Já jsem nezabil ani ženskou. Tak při hře dvou hráčů zase o mnoho víc hází rakety, takže to je úplný masakr. Tak GTA 4. 4. No, bych mohl. A taky někdy dám. Bych chtěl dát všechny. No a ještě si to dám jednou naposled. Zase za ženskou. Začal jsem s ženskou, tak skončím s ženskou. Odmačkám demo. Tak nejdřív do sudu, ať mám hned automatiku. Tak a teď už ze sudu budou padat jenom bomby. Tady vidím bombu, protože tady jich je moc. No, ty rakety ne, trubky se málem nesejmu. Sudy, kolik mám? 4 bomby, to jich chci víc teda. Už mám 7, už je to dobrý. Vidím bombu jednou do vzduchu. To bylo těsný. Sudy odpálím. Sakra, teď jsem jednu minul. Moc lidí, bomba. Tady jsou schovaný za tou barikádou parchanti. Lezou z toho auta, ale není jich tam nekonečno. Jo, rakety na mě budete zkoušet, to ne. Pokosím všechny ty nahoře. Co vy to tady zkoušíte? Tady bych to mohl pauznout a podívat se na ty trubky zblízka, jak vypadají. Se lidí pauznu. No a tohle vypadá jako 3D. Sice jako trošku takový schnilý. Ale přesto jsou to jenom placky, jak to na sebe špatně navazuje. A ty trubky, když jsou potom v pohybu, tak je vidět, jak když mířejí dopředu, že jsou takový, se různě klepou. Protože jsou rozděleni na několik plátků, které se zvětšují samostatně. To odpauznu. A pořádně to ani nenavazuje. Je to zajímavý udělané. A muselo to dát teda víc práce, než kdyby to bylo 3D. Ale samozřejmě v té době by to 3D být nemohlo. Protože takhle to napozicovat a ještě to zvětšovat podle toho, aby to vypadalo nějak, musí být docela složitější, než prostě vzít trubku 3D, což je jenom válec s texturou a plácnout to do toho levelu. Tak, první bosák. Teď chce opražit. On to se mu nepovede. Tohle to. No, málem mě zajel. Dejte mi automatiku, až bouchneš. Tak, se mi to líbí, že poslouchá. Tak. Druhý level. Prostředku by měli vylítávat. Jo. Trošku níž než prostředku. Ne, špatně, dobrý. Ještě. Jo, ještě jedna, dva, tři. Už se musím starat o ty na zemi. Jo, teď tady ty třeba, co tam lítají nahoře, tady ty stíhačky, teď nic nedělají, jenom proletějí. Ale, jak je víc hráčů, už to krosej. A kropějí taky. Třeba tadle, jak letěla takhle podezřele, pomalu, nízko, se vsadím, že ta normálně pálí. A tady ten plavec po hlavě dolů, tak. Dva granáty, sakra, co to je? Samej granát. Ježišmarja. Plavec. Pojď šipku. A to nebylo vidět, škoda. Ne, mě probodne někdo. Je tady moc blízko. Tady bombou. 8 bomb, ještě jednu. Ještě jednu. Ta už byla moc daleko. Tak sem. Teďka nějak plejtvám. 5 bomb.
Ale tady naberu, tady bude spousta sudů. Lékárnička, tak se mi to líbí. Ty robote. Laserouni. Zaparkovaný stíhačky sejmu. Sudy sejmu, bedny sejmu, další sudy. Já se mě netrefil. No ty, už to nestíhám ani teď. Automatiku potřebuju. Sudy honem. Vždycky, když přestanou být sudy a bedny, tak mi dojde automatický střílení. No, konečně. Ten to bude střílet. Tak si vystřelil a sejmul jsem ho, aby byl klid. Tohle to radši oddělám. Nějaký nebezpečný. Tak bude výbuch. Tak, tyhle tomu utekli. Kosit na jedné straně, na druhé straně. Bedny na bombu, no jedna, ne, tohle mě chce probodnout. Sudy. Aha, hromada bomb, ňam. Mám plno, že jo, jasně, dynamit. Kdybych tohle letadlo v prostředku neodbouch, tak se o něj přizabiju, protože se mu nedá vyhnout. Bedny odprásknu. No z nich nic nevypadlo. Teď jsem chtěl říct, nesmím být na kraji, protože by mě přejeli. A v tu chvíli mě přejeli. Otočil dělo, on chce střílet. Radši tam nejdu. Ale nějaký železo ke mně dolítlo ještě. Tak tady u bose, u automatu, když jsem to hrál, tak mi jeden... No hele, ono to... Ono to ani nefunguje. Tak mi jeden kámoš říká. Viděl jsi to, když seš tady u bose a střílíš s tou ženskou na místě, jak se jí natřásá zadek. Já jsem říkal, jako, to bych si všiml takový věci, ne? No tak hlavně se na to teď nedívej, nebo umřeš. Samozřejmě, že jsem se musel podívat. Samozřejmě, že jsem umřel. Ne. A přitom se asi o jeden pixel nahoru a dolů hejbe ta ženská. A to je celý. Je to vidět, když se stojím a střílím. Taková blbost. A kvůli tomu mě to stálo život. No ale zase na jeho obranu říkal, abych se nedíval. Tomu neuposlech a takhle to dopadlo. Tak ještě něco vysaďte. Já hodím bombu. Mně se zdá, že mi to jde čím dál hůř. Konečně automatika. Rakety, všechno tady lítá. Já musím zabít takhle. No neupad. Padni. No, tak se mi to líbí. Ještě jednou. Pryč. Pryč. Nula bomb. To se mi ještě nestalo. To vidím, že to čím dál horší. Hodím bombu. Seberu. Potom zabiju. No, je po něm. Teď vybouchla celá základna a on zase umřel. On mi odlítl do ksichtu jenom jednou, poprvý. A pokaždý potom už jenom takhle lehnul a bylo po něm. Tak mám automatiku a můžu mě dvakrát trefit. To bych mohl dát. Stejně budu zase vymýšlet nějaký nesmysly. To bych mohl odpálit. Už zase vymýšlím nesmysl. Nechci odpálit, tam stojí lidičky. Tak, ještě tohle. A ještě konec. Jo, dostal jsem to. Jenže teď jsem nedostal tady tu velkou plošinu a musím je zabít ručně. Já radši odbouchnu, dostanu dost věcí. Oni sice vypadají, že nestřílej, ale kdo ví, co vymyslej. Pak jednou střelej, já s tím nebudu počítat. Tohle byly nějaké speciální bomby. Musím vybouchat všechno. Je nejhorší, že když hodím tu bombu takhle u sebe, tak nic nevidím přes ten výbuch a vzadu klidně můžou střílet a až ten výbuch pomine, tak už se tomu nevyhnu. Ale naštěstí se to nestalo, oni házejí granáty tyhle. No, on tomu unik.
tohle složím, tak. 8 bomb, a tenhle ten, tohle část nemám rád s těmahle raketákama. Tak to bylo těsný teda. Už ne, jděte pryč. Dobrý, tak. Tohle potřebuji zničit. To se mi nepovede, takže hodím bombu. Zničím to až teď. Další. Tohle potřebuji rozhodně zničit, to se mi taky nepovede. Takže hodím bombu. Až teď to umřelo, tak. Taky hodím bombu. A teď už boss? Ne, ještě ne. Ještě bombu. Nebudu riskovat. Tohle mě minule přejelo a teď mě to přejelo zase. Ale ze začátku mě to nepřejíždilo, tak já nevím, co proti mě mají. Tak teď si musím nastavit na tyhle ty červíky. A zase se mi to povedlo, dobrý, všichni jsou mrtví. Ale já nemám automatiku, to je horší. Lékárnička, dobrý. Ježišmarja, si řeknu, jo, bude střílet bomby, já je sestřelím. To se mi to vyplatilo teda. Takže musím ručně a mám poslední zásah, no, tak to není dobrý. Musím být prostě opatrný. Tak teď už se nedostanu ani do té džungle. No nic. Takže to byl G.I. Joe. Poprvý mi to šlo nejlíp. Asi, nebo po druhý možná. Jak jsem se po druhý dostal do té džungle, to jsem se dostal nejdál. A myslel jsem, že se dostanu aspoň k tomu bossovi na konci té džungle. Toho bych asi nezabil, protože tam to chce znát trošku tu taktiku jeho. I když on nedělá nic extra. No a pak by byla jeskyně a to by byl konec úplně. Takže tato super hra je za mnou. Škoda, že nebyl další nějaký díl, který by byl ještě lepší. Nebo s lepší grafikou. Třeba už z 3D by mohl být. Ale není. A tohle je ta lítající základna právě. To vypadá taky dobře, když se na ní člověk proběhne. No a příště se přihlásím zase s další hrou. Ještě nevím, co to bude. Musím se rozhodnout potom na ty GTAčka, který bych si nějak zahrál, ale protože to bude trvat dlouho, tak já nechci, abych hrál jednu hru strašně dlouho. Abych tím zabil třeba měsíc. Takže bych to něčím prokládal, když tak. A uvidí se, no. Takže zatím se mějte. A čau.